Dámy a pánové, v dnešním videu se podíváme, jestli FIFA hráč, což jsem já, dokáže dát Unreal ve Fortniteu. Napiš do komentáře, jestli je to možný. Pokud mě chceš podpořit, hoď tam odběr, anebo použij kód RUPY v item shopu. To vždycky zůstane, mi to obrovsky podpoří. Díky moc a užij video. Až já vám potom na Discordu udělám roomku na Fortnite. A to začal letím dobře tady okolo tohohle, by the way. Borci, mě. Běžím. Tady. Jsem nahoře, mám high ground, asi mám auto. Tady dole, jo, by the way. Peter Griffin. 37. To zpětnutí. Jsou. Ale on bude mít high ground, že na něho vlítneme. Bude no. Vyběhl, je tady. Je na otevřeným. To 16, banán. Mám minus 80, tady dole. Nebo nalítnout, tam shockwave. Asi můžem. A já jsem nahoře už. Knock! Co jdem tam, jdu tam. To 16! Dead. Pojď se vzít taky, to musíš hrát taky, kámo. Já to neumím hrát snipu, já nechci sniper, ty hraj snipu. Já mu urval hlavu za běhu a jemu taky. Tak se má zviditelný. No jasně, že se dostaneš dohle. Tak bude se tady mám broku, no. To prostor, track. Je před tebou, jsou před tebou. Já nemám žádnou zbraň. Ne, mám tě, je na hit. Je v tom, mám tě, je na hit. Na hit. Takhle. Drža. Kam ho hážeš? Pojď do auta. Pojď. Takhle, tady. Kroky, jo? Auto, nejde. Já přebím. A já za tebou dojdu, klidu. Teď zelená frenzina si potřebuje. Vidím je. Ne, to není dobrý, kámo, nepryč, pojď pryč. Tady vevnitř jsou, tady jsou vevnitř, všeda. Tam jsou vevnitř. Vidíme tam, krčou se tady. Vidíme, vyjde mi semka. Ne, já slyším kroky, kámo. Čeká taky. Mě utekli. Jo. Jsou tady. Barák někdo. Tady do barce, co oni se fajtí až tady kámo. A někdo tady je v tom baráku, ale. Vidíme tam, se to... Jsou tady, je tady v baráku někdo. Jo. Tady jsou, oni jsou skoní tady v tom. Jak to víš? Nepíkuj, jsou tam oba dva. Co tady pojď. Já tam hodím bombu. Jo, hoď. Černá, Maden. Já taky ne. Pojď. Já jsem třeba míčka. Tady nahoře byl loot. Tady jsou před náma. Stoj na místě, ani se ne. Utečem pryč, to stačí. Na. Takové video. Čo, jeden jsem mu nechal. On jde naproti nám. Všeda. Tady jde. Nokovská, na středu hřiště. What? Šerp. 105, jo. 20 by nábojů do SMGčka, máš něco, můžeš dropnout? Tobě? Jo, dropnu. Du. To vyhrávám. Jo, oni mají portku. Miniš, tady jsou, jo, beru další. Mám beru bandáže, dám si bandáže, jo. Jo, chillu, tady jsou další, jo. Oni jdou po nás. Jsem schovanej. Shockwave? Dvě, ale neutíkal bych. Počkej, shockwaveou na high ground. Hej, ne, on spadne. Jo, on půjde dolů. Bude zleva možná. Je nahoře? Není, je u mě. Pojď na high ground, dělej. To si děláš prdel, jsem úplně pryč.
Dva minička, dva minička. Mám jeden. Night. Tady další. Head. Nice, good job. Slyším. Kroky ho slyším. Jo. Kroky umí. Oni mě vidějou. Já jsem dead asi. Můžeš utíct? Nemůžu. Oni jdou po nás. Přebím. Mě zase bodli ty. Já utíkám pryč, utíkej pryč. Utíkej. Zůstaň tady, jestli máš jíl, zůstaň. Vezmeš kartu a revive naše, v automatu se vidíl až. Tiho, pojď. Zůstaň, tu nice a nice. Jdem tady píku, já, nehybej se. Stoj. Klid, je tam automat, klid. Dobrý, můžeš jít. Okay, jedeš pro mě, jo. Jo. Kurva, a tohle přece jsou ty klač momenty, které musíme dát, vole. Že ty kundy, kdyby se tam neobjevily, vole. Oj, tady jsou. V pohodě? No, ty už tady je hodně lidí, tady je hodně lidí. Jeď, jedám. Já nemám náboje, jo, ani nevím, že oni, někoho najedem. Aha, borec za náma. Vidím, on ve... Knock. Je za mnou, prostě neřek. Já jsem to neviděl. Nejde u nás. Máš shockwave? Ne. Jo, je sám kam. Proběhl zase. A kam chceš jít, jako prv... Za náma tady. Oba dva. Mě dolendí, jsou za tebou, na kopci. Teď ti snipe. No, tady, tady nahoře, jeď tam. Jdu tam. Ale se mnou, nahoře úplně, jo. Dělej. Už ho zvedá. Jo, přejedu. Máš to oba? Nikdy v životě nedělej, kámo. Nikdy v životě to nedělej. Nebylo to dobrý, jo? Ne. Dobrý, slyším. Pojď se mnou, pojď. Tady to určitě není. Tady. Pojď. Dělej. Oni tam jsou. Tady hoď portku. Jo. Ale v zóně, jo, hlavně. V zóně. Až za ně. Můžeš. No, ona se dala rovně. Nenalítme ty zleva, ať máme aspoň killy. Pojď je. Knock. Medkiddy nebo něco chce? Ne. Běž. No, střílejte z ty portky. Oni se tam fightou. Asi ho pušní, ne? Normálně, nebo? Nevím, ticho. Ten je noknutej, jsi žena vedna. Nice, pěkně. On umřel na storm. Člověku podívám svojich lidí na menaž, bo tutaj jeden, druhý, třetí, co umírá po perách. Zdravej suka, daj dupy, zpravej říká kolega. Tempo je kreči story, že už poznám rapera. Nevěře, aféra, žonka chyba zabiera. Nevěře, aféra, impreza.